Ráda bych pro vás pracovala, kdyby to šlo. Mám dobrý kolektiv. Ty vůbec nechápeš, co Jan potřebuje. Já velmi často svolávám valné hromady. Si myslíš, že si budu koukat na to, jak rozhazuješ naše peníze s děvkama? Dámy, rozložili byste pro mě? Já bych to taky chtěla umět. Pokrytci, přitom mají hlavy plný perverzních představ. A nikdo to nepřizná.